Dobrý den, dneska jsem teda dokončil instalaci čerpadla, natažení drátů, připojení na elektriku, různých čidel. Tady mi zbylo jedno čidlo a v manuálu vůbec není poznat, k čemu má být. Nicméně bez něj čerpadlo hlásí chybu, takže tam být musí. Co se mi nelíbí, tak čerpadlo nemá blokování na levný tarif, takže jsem to obešel tak, že jsem na HDOčkový signál připojil relátko a přes odpor čerpadlu nutím, že tam je asi 60 stupňů. Tím pádem se odstaví, jakože je ohřátý. Když HDOčko vypne, relátko se rozepne, připojí se odpor, čerpadlo vypne. A obráceně. Co se týče hluku, na to, že to má 20 kW, tak je to docela snesitelný, je to srovnatelný s nějakou větší klimatizací. V baráku to slyšet není, vibrace, když stojím vedle, se do země nepřenáší, prakticky žádný. Na dotek to vibruje jenom lehoučce. Uvidíme, jak to bude zvládat mrazek. Píšou do minus 15, to je otázka. Co se týče ovládání, tak je tam jednoduchý displej, na kterým se nechá nastavit v podstatě všechno. Odmrazování, různé teploty, natápění boileru. Nemá to teda spínání podle nějakého programu. Má to jenom opravdu ručně zapnout, vypnout a drží to teplotu vody. Nebo se tam nechá nastavit, že to poběží 5 hodin a pak se vypne. Tak, tohle ale jde obejít stejně, jako jsem udělal to HDOčko, prostě normálně spínaným termostatem. A řídit to podle něj, klidně. No, uvidíme, jak bude fungovat. Trošku se bojím rezonance tamhle toho krytu. To je velká plechová tabule, takže tam budu se nalepit nějaký molitán, protože na můj vkus je to pružný moc a myslím, že to bude chrastit. Kdyby vás cokoliv zajímalo, nebo jste věděl někdo, k čemu je tenhle ten senzor, byl bych rád. Proč je všechno?